Vyhodit nebo využít? Tohle dilema vyřeší pan Dvořák. Tak tyhle věci vlastně, pane Dvořák, děláte z těch krabic, který, jak jsem říkala předtím, by každý vyhodil. Tak ukažte nám, jak na to. Třeba takovýhle obrázek. Naformátuju si materiál, to znamená krabici, tohle už je výřez z krabice, potom. Nařežu si určité komponenty, ano, které budu při té práci používat. Jo. Tak. Teď, ano. A tady si použiju tyto materiály. Tady jsem si už nařezal dopředu tyto silné a ty tam vlastně budu teď lepit. Lepit, ano. A já koukám, než budete lepit, tak já bych ráda ukázala, že co všechno se dá dělat. Třeba to se mi líbí, to je velice užitečný, vidíte tady normálně. No a to jsou desky na věci, které nechceme ztratit a nechceme, aby se nám poničily a zmačkaly, tak to je takový album, no. Mně napadá, že kdyby tatínek nebo maminka dětem to takhle nařezali, tak už potom by si mohli dělat všechny tyhle ty věci sami. Ta lepenka, když je tenká, tak se řeže dobře, ale když je potom ta silná, tak no, ale říkám, když to udělají rodiče, tak se jim už nic nemůže stát, ale nalepit to může každý. A tohle je taková jako krabička, která může být vyšší a vyšší. No to se dětem určitě bude líbit, ale jak uděláte tu takhle ten kruh, že to máte takový... Mám na to takové kružítko. Aha, tak počkejte, ukážeme, jak se to dělá. Vezmu si jednu a točím, přidávám. Jo, kružítkem. Ale to je chytrý a to je rychlý. A tohle to se dostane někde. No tak to je. A potom se to dá takhle vrstvit. Ale musí se udělat ještě tohleto mezikruží. Musí se to dvakrát vykružit. Aha, čili já jsem si tady udělal už z kruhu další kroužek. Vezmu tu míru, kterou jsem měl nastavenou o ten centimetr míň. A udělám to musím to projet. Jo. A potom se lepí vlastně jedno na druhý. Můžu předvíst, jak to teda lepím já. Je vítr trošku, takže aby nám to neulítlo. No a o prázdninách můžou děti si udělat takovýhle i malý dárečky pro svý spolužáky třeba. Je to tak? Tak. No a teď jedno na druhý a může to být hluboký, jak člověk chce.